Ahoj, děti, podíváme se na stranu 52: písemné násobení vyvození. Na úvodním žlutém rámečku vidím, že písemné násobení je zde rozepsáno a je zde popsán ten postup. Ale my se podíváme raději ještě na video, kde to bude popsáno podrobněji. Tak, čím začneme? No, musíme si přečíst příklad 12x4. Jak je ten příklad zapsán? jednotky pod jednotkami, desítky, zatím je tady jedna, ale mají také svůj sloupeček. Čím začneme a jak začneme? Kde začneme? Ze spoda násobíme nahoru a nejdřív jednotky. 4 x 2 rovná se 8. Číslo 8 napíšeme pod jednotky. Výborně. A dál. 4 x 1 vynásobíme desítky, rovná se 4, číslo 4 napíšeme po desítky. Bezvadný, takže si to ještě jednou schrneme. Nejdříve počítáme nebo násobíme jednotky ze spoda nahoru. 4 x 2, výsledek napíšeme pod jednotky, rovná se 8 a potom desítky. 4 x 1 rovná se 4, zapíšeme pod desítky. Takže 12 x 4, Rovná se 48. Pojďme si to vyzkoušet do prvního cvičení. Tady je napsáno: vypočítejte. Tak jdeme počítat. Jak? Abych si to pěkně vzpomenu: Ze spoda nahoru a nejdříve od jednotek. Tak, 6x1 rovná se 6, teď desítky. 6x1 rovná se 6. 11x6 rovná se 66. Další příklad. To by šlo, to není zase tak těžké. Nejdřív ty jednotky. 3 x 2 rovná se 6. Teď desítky vynásobíme. 3 x 1 rovná se 3. 12 x 3 rovná se 36. Tak, teďka budu říkat a vždycky počkám, abyste to stačili vypočítat. 2 x 4 rovná se 8. 2 rovná se 2. 14 2 rovná se 28. Tak a teďka už budu jenom ukazovat. Takže jedeme. Rovná se 9, rovná se Tři. Tak. A ještě další příklad. Výborně. No a tenhle ten zkusíte úplně sami. Vyšlo vám to také tak? Skvělý. Teď se podíváme, jestli jsme dobře počítali. Výborně, příklady, které jsme vypočítali, jsme vypočítali dobře. No a vy můžete procvičovat na dalším. No písemné násobení vypadá docela lehce. Vám to půjde také tak.